Můžu se zeptat, jaké kulturní zážitky si můžu z Kuby odnést? Já jsem zapomněl podotknout jednu věcičku. Když přijdete na Kubu, tak i hned na letišti, jak vystoupíte z letadla, se do vás opře všude přítomný kubánský temperament. Mm-hmm. Kubánci jsou vášniví? Kubánci i kubánky jsou všichni vášniví a všechno, co dělají, prožívají a dělají to s ohromným nasazením. Poznáte to, když na Kubě strávíte trošičku více času, tak zjistíte, že tu Kubu buď milujete, anebo ji nenávidíte. Já hádám, že byste určitě milovník Kuby úplně... To by bylo špatné, kdybych Kubu prodával, jezdil tam a neměl jí rád. Ale z vás to úplně číší, úplně ta láska k té zemi, to je... Je to tak, je to tak. Mně se tam moc líbí, i když každá zem má i svoje nedostatky. Ale pojďme vytáhnout jenom to pozitivní. No a z té kultury teda, co to třeba je z těch tanců? Ke kubánskému temperamentu patří všude přítomný tanec. Nejznámějším tancem na Kubě je salsa a merengue. Mm-hmm. Merengue se na Kubě tancuje více než salsa, je potřeba toto podotknout. A na Kubě to tancují 6letí děti, kluci, holky, to znamená, že všichni umějí nádherně tancovat. Můžu se to taky naučit? Já si myslím, že ano, že není problém. Buď se to můžete naučit tady v Čechách v nějaké škole salsy, případně pojďte na Kubu a můžete to vzít školně, to znamená, budete opravdu na kurzy salsy a budete mít instruktora, lektora, a nebo vyrazíte do víru velkoměsta a budete tancovat s tím, z koho potkáte, protože tam tancují opravdu všichni. Já si myslím, že těch možností, jak teda v Kubě ten čas trávit, je úplně nepočítaně mnoho, jak se tady tak bavíme, že to je úžasný, země plná možností. Určitě člověk, který tam přijede a stráví tam 14 dnů, tak poslední den, kdy odlítá, tak má pocit, že právě přiletěl a nic nestihnul. No právě chci se ptat, není 14 dnů málo? Pomalu? 14 dnů málo je, ale bohužel asi, a teď budu mluvit i částečně za sebe, tu a tam starosti vám nedovolí být v té zemi déle, ale kolega tam byl, teď se vrátil, byl tam 3 měsíce a po 3 měsících říkal, že nestihl téměř nic z toho, co měl naplánováno. Jak vy jste byl nejdéle na Kubě, můžu-li se zeptat? Já jsem byl nejdéle na Kubě 6 týdnů. Mm-hmm. A bylo to málo. Bylo to málo pořád. Mm-hmm. Takže, ale i těch 14 dnů určitě stálo za to, jestli vás to zajímá, poslouchejte dál a vyražte aspoň na těch 14 dnů prozkoumat nějakou trochu exotiky.